Zatím, že si Matěj ještě hledá odpovědi na budoucí otázky, tak já vám představím, co se dozvíte v tomhle videu. Máme tady destičky, máme tady propisky, nemáme víčka o těch propisek, protože jsem si s tím hrál a Adelji mě málem dal pěstí. Ty propisky budeme používat na to, aby jsme vám tady zapisovali odpovědi na otázky, které nám Adelji bude popisovat, podávat ze záhrobí. Rozhodli jsme se do letošní sezóny, že Adelji mu budeme říkat Adelji ze záhrobí, protože bude mluvit na nás spoza kamery. My jsme tady s Matějem před kamerou a budeme vám odpovídat na Adelji otázky na tyhle ty destičky. A doufám, že se vám to bude líbit a když se vám to bude líbit a budou pozitivní reakce, tak nám možná Adelji dovolí i víčka na ty propisky do příště. Takže jdeme na to. Adelji, teďka je jedna z těch chvil, kdy bys nám měl položit otázku. Už čekáme dostat ještě dlouho. Predikce Veziny. Predikce Vezinovy trofeje. Bude blbý, když tam všechny odpovědi, všechny otázky odpovím hráče Stampy. Bude to blbý? Bude to vypadat blbě? Napiš tam něco, doberem si to. Hráč Veziny, ty jo, těžký. Pro mě je vždycky nejtěžší to spilování toho hráče. To nechci napsat blbě. Tak to si myslím, že máme stejného golmana, protože mám taky těžký na spilování. Já jsem to napsal hrozně malý, takže to nebude vidět, ale to nevadí. Tak pojď, první. Jsi tady doma. J.K. Tinger. Nemáme to stejného? Nemáme to stejného. Tak ho obhaj. Obhajuju si to tím, že to je golman, který dlouhodobě ukazuje vysoký příslip, ale zatím to ještě nedokázal potvrdit v průběhu celý dlouhý sezóny v rámci NHL. Myslím si, že bude chytat za týmem, který bude mít hodně vítězství. A vždycky debatujeme o tom, že výhry by neměly být to určující metrikum, podle kterého hodnotíme golmany a jejich sezónu. S čímž já souhlasím, nicméně pořád jsme ve stavu, kdy ty viny v kolonce gólí s vin jsou jako důležitý. Myslím si, že Dallas těch vítězství bude mít hodně. Myslím si, že Dallas má kvalitní defenzivu, za kterou Ettinger může ukázat to, že je kvalitní golman, protože on je kvalitní golman. Jediný, co vlastně mu chybělo doteď, je ta konzistence v průběhu v rámci celé sezóny. Myslím si, že letos je ten čas, aby to dokázal. Je to velký golman, vysoký obr v bráně, má veškerý předpoklady pro to, aby to dokázal poskládat dohromady, takže si myslím, že to je jeden z tří golmanů, který by měl být ve finálové nominaci na tu Vezinovou trofej. Myslím si, že to bude věc, která mě se moc často nestává, když jsem to přečet, tak jsem tak jako záviděl tu tvoji odpověď, protože to je jedna z mála, nebo jedno z trhů, který jsem taky hodně uvažoval. Okay. Můj úplně první typ byl teda Šestěrkin, protože jak jsme mluvili, nebo se bavíme hodně o tom, o té jeho smlouvě, tak si myslím, že vždycky od toho hráče extra motivace, kdy ví, že v pozadí se vyjednává o asi životní smlouvě v jeho případě, takže Šestěrkin je za mě jakoby největší favorit, Ettinger. Souhlasím s tebou přesně, u něj je ta konzistence, to je prostě neskutečný brankář. Jediný, co u něj problém, je ta dlouhodobost, nebo vydržet ty skvělý výkony po celou sezónu. Koho jsem dal já? Já jsem dal Juse Sarose. Já si myslím, že ta sezona, nebo ten vibe a hype kolem Nashvilleu po příchodu Stemkose, Marchisova až je, tak se bude týkat hlavně této první sezóně, protože Nashville potřebuje v této sezóně uspět, protože čím budou tyhle hráči starší, a to všichni už jako všichni celá ta trojka nejsou úplně nejmladší, tak ta šance se bude zmenšovat výrazně a proto si myslím, že Juse Saros, který naopak už tu smlouvu podepsal a má ten klid, tak si myslím, že má všechny předpoklady pro to podat životní výkon a být nejlepším golmanem následující sezóny. Takové, co jsi teďka obhájil, proč by měl hrát Saros, ale ve skutečnosti, jak jsi tady říkal předtím, že
nevíš nikdy, jak se spelujou ty golmani, tak jsi si vybral toho golmana s tím nejjednodušším spelováním. No trošku jo, a stejně jsem váhal, jestli tam není náhodou jedno S navíc nebo R, no já myslím, že... No i když to, že i když vlastně vezmeš ty český golmany, Rittich, tak ten má dvě T, Vejmelka, tak to můžeš jakože se řekne třeba Bake, Beak, tak Vejmelka, tak není to Vejmelka. Hele, já myslím, že jsem u Vejmelky dokonce v novinách čet Vejmělka, takže... No. Takže myslím, sarost, no. Myslím si, že ten se... To... Ne, ale... Ne, to je dobrý tip, to je to... nenapad. Jo. Ne, za mě už se Saros, protože podle mě on je tím nejdůležitějším hráčem toho týmu, společně s Romanem Josim. Jakože i když se tam mluví o tom, jak samozřejmě zkvalitnili tu ofenzivu, za mě už se Saros má veškerý předpoklady pro to být nejlepším golmanem týhletý sezóny. Dobroš. Kdo dostane hardku? I will also bring my extra heart. To byl interní vtípek. Nadží vám někde bude vyprávět, jak cestoval Mongolskem. Já se tě zeptám, tě rovno, myslíš si, že vítěz Hard Trophy rovná se vítěz Arthros? Že letos tak nebylo, že jo? Nebylo. Velmi... Zrovna v té jedné sezóně, kdy to tak mělo být, tak to tak nebylo. Velmi často to tak je, ale... Já tady na tuhle otázku si odpovím, co pro mě je taková jako definice hard trophy. A tím si obhájím toho chlapíka, který vás jsem napsal. OK. A budeme tam mít otázku na Arthros? Myslím si, že ne. Tak tam rovnou připiš i Arthros týpka, a tam taky připíš rovnou tak Arthros. Myslím si, že záhrobí Arthros trophy neumí. To tam ještě nedošlo. Tak já půjdu první. Tak pojď první, já se zatím vymyslím. Tak, zase lehký na spelování. Za mě vítězem Hard Trophy nebude překvapivě Conor McDavid. Asi nejčastější jméno a největší favorit. Kao škrtnu, no. Já jsem se vymyslel, ale Kyle Makar. Já si myslím, že tenhle ten geniální obránce, u něj je to jenom otázka o tom, jestli dokáže zůstat zdravý. Colorado je pro mě tým posledních vlastně dvou let, nebo té poslední sezóně opravdu o pár hráčích. Loni to vyhrál Nate, nebo v poslední sezóně to vyhrál Nathan MacKinnon. A já si myslím, že pokud Kyle Makar zůstane zdravý, odehraje všechny zápasy, tak ten impact toho, jeho impact na tým je taky obrovský. Prostě fakt je to obrovská superstar, nejenom té soutěže a samozřejmě celého toho týmu. A za mě je to takovej, možná trošku překvapivý, ale jeden z favoritů, kdo by to mohl, a já věřím, že to definitivně ukáže v této sezóně. A zároveň k té Arthros Trophy, tak tam je to jednoduché. Já si prostě moc nedokážu představit, že potom, co to letos nevyhrál, by to mohl být někdo jiný než Conor McDavid. Neříkám, že to je jeho priorita, on samozřejmě prostě chce vyhrát Stanley Cup a to je jeho jasný úkol. Ale jen tak bokem si zase vyhraje další Arthros Trophy. Tak já nepřekvapím té Arthros Trophy, protože tam mám taky McDavida. Ale diváci už to vidí, Matěj ještě ne. Ale u Hard Trophy jsem dal Matthewse. A to není proto, že si myslím, že by to měl vyhrát, ale že si myslím, že to vyhraje. Že myslím si, že Toronto nebude mít špatnou sezónu minimálně v základní části. A jelikož víme, že Hartova trofej se dává za výkony v základní části, očekám od Matthewse zase jako ranec gólů. A hlavně mám pocit, že ty lidi, kteří potom hlasujou o tom, kdo to vyhraje a nevyhraje, tak se tak trošku snaží tu Hartovou trofej dát všem těm generačním talentům v lize. No, Matthews už má. Už jednou vyhrál. Hartovou trofej? Mhm. Už jednou vyhrál. Kdy? Kolik? 2-3 roky zpátky? Fakt jo. No jasně. Už jednou vyhrál. Takže to není, takže můj Makar právě ten na tak to jsem zkracoval, ale já jsem právě myslel, že Matthews má. Matthews má samozřejmě, tak tady vidíte poprvé, kdy potřeba tady ten korektor. Jo, už jednou vyhrál. OK. Ale takhle, já jako rozhodně je v tom okruhu těch favoritů, to je neoddiskutovatelný. Já si myslím, ale proč bych argumentoval proti, že ji nevyhraje, je z jednoho důvodu, nebo extra důvodu toho, že bude vlastně poprvé v kariéře kapitánem toho týmu a myslím, že to je jako takový ten tlak navíc. Takže potvrdit to gólově, být tím nejlepším hráčem soutěže ještě s C-čkem na takovým velkým
hokejovým trhu, jako je Toronto, je podle mě obrovská zátěž. A za mě, jako Matthews, mezi těmi úplně nejúžšíma favoritama není. OK. No, jako já si taky myslím, že není mezi těmi nejúžšíma favoritama, ale myslím, že by to jakoby mohl vyhrát. Jo, ale tak trošku se snažil to naznačit, že na to čeká, ale... No to jo, no, to jsem zkratoval, to psal. A to nevadí, tak já ti nebudu brát vítr, ale tak hele, shodnem se. Nebože já nevím, jako Makar je dobrý typ, to mě nenapadlo. Na druhou stranu, jakoby u těch Hart Trophy mám pocit, že to nevyhrává moc často jako hráč, od kterého bys to jako... Že si jakoby už dopředu před tou sezónou tak jako nějak očekává, kdo by měl být jedním z těch hráčů, který to jako vyhraje. A pro Makara prostě ta cesta vyhrát Hart bude jako těžká, protože on nejdřív bude muset ukázat, že je Hartem vůbec jako Colorado. Je to tak? A tam máš prostě McKinnona a to je jako hrozně těžký. Přestože já souhlasím s tím, že on jako je. Ale podle mě to, podle mě u něj je to fakt tím zdraví. On potřebuje odehrát prostě 82 utkání, pokud se to podaří, tak si myslím, že má velkou šanci. Ale souhlasím s tím, že tak já jsem asi nechtěl dát takovou jako McDavida jako největšího favorita a za mě, nebo takhle, ještě jedna věc. Obránci vyhrávají Hart Trophy výrazně méně než útočníci, ale jestli to má někdo zvládnout, to zase po letech prolomit, tak je to Kyle Makar, který je generačním obráncem a nejlepším obráncem světa. Norrisova trofej, pište. Tak ty to máš jasný. Tak teď já to asi nebudu ani psát, jako pokud by Kyle Makar vyhrál Hart Trophy, tak je samozřejmě jasný, že vyhraje i Norris Trophy. Pokud by se to nestalo, bereme se jiný paralelní svět, tak samozřejmě jsou tam i další jména, další, který mají velkou šanci, ale... Tak já si to napíšu. Matěj, typně koho píše. Dej tip, koho píše Siky. On mi koukal, jak jsem nahejbe. Já si myslím, viděl první písmeno, ale nevím, jestli to trefím, ale myslím si, že tuším. Podle mě napsal nejlepšího beka Edmonton Oilers. Evana Bouchardne. Je to tak, Darnell Norris. Ano, je to tak. Je to Bouchard a to čistě z toho důvodu, že si myslím, že ho čeká ještě lepší sezóna než loni. Má před podpisem monstrozní smlouvy. V tuhle tu chvilku si myslím, že kdybychom dělali video o nejlepších smlouvách v lize, tak on bude na prvním místě. Protože ta hodnota, kterou on přináší svýmu týmu za 3,9 milionů ročně, tak to je prostě masakr. Jediný, co možná by tu smlouvu nedokázalo dostat až jako na první místo, je to, že už mu jako po sezóně bude končit. Takže ta geniální hodnota té smlouvy jako za chvilku vyprší a jeho čeká teda extrémní payday, protože víme, že v Edmontonu se už teďka podpisem Dreisaitla v letošní sezóně roztrhl velký balík peněz a za rok je to čeká ještě dvojnásob, kde budou podepisovat Boucharda s McDavidem. A já si myslím, že Bouchard si tady tu příležitost nenechá ujít. Je vlastně v pozici, jemu se to sešlo výborně, protože za prvý jeho individuální skillset ho staví do role, kdy může dominovat. A za druhý je v ideálním prostředí pro to, aby se mu to sešlo bodově i počtem vítězství a celkově úspěchem toho týmu celého. Takže si myslím, že Bouchard určitě má velkou šanci na to se dostat na svůj první Norrisovu trofej. Kdo dostane Calder trofej? Přituhuje. Přituhuje, no. Přituhuje. Tak já tam dám toho jednoho nováčka, který ho znám. Ne, to je sranda. Ale dám ho tam. Já začnu. Začni. Přece ty mám mladíci, nejsou tvoje silná stránka, tak to... Nejsou, no. Já jsem napsal jedno jméno, což... Ty začni, já to potom jenom ukážu. Já jsem napsal jedno jméno, což asi se nabízelo, to už vás zajímá jenom jedno jméno, ale tady podle mě těch adeptů je jako velký množství. Já si myslím, že letos ten nováček bude extrémně vyrovnaný. Za mě to ale bude Logan Stankoven z Dallasu, který myslím, že na konci loňské sezóny ukázal, že opravdu to je výjimečný hráč, že to není hráč, který byl draftovaný jako jednička, dvojka draftu, ale který v tom, v
tom Dallasu, jak jsem už mluvil u Ettingera, že to je fakt jako perfektně fungující tým, tak oni dokážou těma mladýma hráčema doplnit ty veterány a on už loni opravdu hrál výborně v playoff. To je pro mě vždycky takový důležitý ukazatel, že kdy v těch zápasech, kdy se fakt láme chleba, jde o strašně moc, on tam naskočí jako mladý kluk a hned dokáže bodovat, tak si myslím, že proto ta základní část pro něj nebude žádný problém. A i když to není takový jako největší jméno, tak volím jeho. Já jsem dal to největší jméno na pozici nováčka. To je Matvej Mičkov. Hráč, který se v NHL nakonec ukáže dřív, než jsme očekávali. Minimálně než očekávali týmy, který draftovali dřív než Philadelphia, protože kdyby očekávali, že ta jeho čekací doba na koupení letenky do Spojených států bude jenom jedna sezóna, tak si myslím, že by tam na Philadelphia prostě nepočkal. Protože se o něm mluvilo, a to asi jakoby ty potvrdíš nebo vyvrátíš, spíš potvrdí, že se o něm mluvilo jako o vyloženě potenciálním konkurentovi toho talentu Conora Bedarda. Že to byl jediný hráč, který pokud bychom se vůbec bavili o tom, že by třeba Bedard nemusel být jedničkou jako svým talentem, tak ho mohl ohrozit právě Mičkov. A nakonec se propad, myslím, že ho Flyers brali až z osmičky. Ze sedmičky. A propad se čistě kvůli té nejistotě toho, za jak dlouho se NHL objeví, protože měl podepsaný kontrakt v KHL. Jako to očekávání je obrovský, myslím si, že on tu kvalitu má. Nebudu tvrdit, že ho mám nakoukanýho, ale myslím si, že je trošku jinde než ty ostatní rookies. Takže má velkou výhodu v tomhle. Jak říkáš, že ho nemáš nakoukanýho, myslím si, že ho nemá nakoukanýho téměř nikdo. Tak to proto, že hrál v KHL za druhý, prostě jaká je politická situace, znamenala i pro ty samotný scouty před tím draftem, že ho zdaleka neviděli tak hodně jako ty ostatní prospekty před tím draftem. Jedna věc bylo to, že se opravdu čekal, že bude trvat 3 roky, než se objeví v NHL, ale druhá byla i to, že on sám si tak jako vybral trošku ty týmy. On prostě s některýma týmama jako odmítl komunikovat a nechtěl, dost tím jako naznačil, že pokud by náhodou draftovali, tak on s nima nepodepíše profesionální kontrakt. To si myslím, že je důležitý zmínit. Nevím z jakého důvodu, asi možná ty vztahy mezi vedením Flyers a lidma třeba v Rusku jsou jako pozitivní, protože přece jenom teď jako poslední dobou i do Flyers přišlo řada ruských hráčů, ale zkrátka si je vybral a souhlasím s tebou, jako asi na papíře je to největší favorit. Já trošičku jsem skeptik v jedné věci, ač je to neuvěřitelný talent, myslím, že dá hodně gólů, protože má skvělou střelu, tak jsem strašně zvědavý, jak to bude fungovat mezi ním a mým velkým oblíbencem Johnem Tortorellou, který je za mě naprosto elitní kouč, ale zároveň kouč, pod kterým to mladí hráči nemají vůbec jednoduchý a myslím si, že by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby se párkrát objevil jako zdravý náhradník na tribuně, i přesto, jak je to talent. Což si myslím, že nebude případ Stankovena a myslím si, že tam je řada. Jako samozřejmě musíme hodně zmínit i Maclina Celebrinyho jako jedničku posledního draftu, který sice je mladší než tyhle ty hráči, co jsme zmínili, ale je to fakt obrovský talent také. Je to strašně všestranný hráč. Není to jenom jako borec, který bude dát hodně gólů, ale hráč, který bude od začátku hrát i oslabení ve všech situacích, takže tam je velký očekávání to samý. Ale San Jose. Ale je to San Jose. A ty jsem samý i s ním jako spoluhráč Will Smith, další jako velmi talentovaný americký, tentokrát americký hokejista, který je taky jako technik a může dělat hodně bodů. No a já si tady poprvé použiju jako svoji srdcovou záležitost. Já jsem strašně zvědavý na Lane Hudsona v Montrealu. Já si fakt myslím, že tenhle ten mladý a hlavně malej obránce může být taky malým game changerem pro tenhle ten tým, který samozřejmě se poslední 3 sezóny jako potlouká na spodku NHL. Tak Montreal má jeden obrovský problém na přesilovce. Já myslím, že on je tím řešením, který by mohl vytáhnout podprůměrnou přesilovku někam mnohem výš, protože on je něco mezi, za mě je to něco taky jako mix, naprosto unikátní hráč, ale něco mix mezi Adamem Foxem a Quinnem Hughesem. Myslím si, že on by opravdu tomu, teď neříkám, že taky jeho začátku byl takhle dobrý, ale opravdu má ty atributy herní, co mají tyhle ty dvě defenzivní, nebo ne defenzivní, prostě dvě hvězdy na pozici obránce a strašně se na ně těším. Takže pro mě, už ani nemyslím, že by to byl nějaký skrytej pick, myslím, že se taky o něm mluví, že by mohl být nějaký ty uší špičce. A samozřejmě tím, že se to i přeju, tak to je další takový jméno, na který si myslím, že je jeden z takových širších favoritů, kdo by
Ty jsi to naznačil, já jsem právě chtěl říct, že kdo ještě neviděl jako Lejna Hacna, tak ať si představí Quinna Hughese s bruslícíma schopnostma Kyla Makara. Jsem chtěl říct, jestli tam bohužel Adama Foxe, ale výborný bruslař, ale nebudu přestírat, že o něm vím víc než ty, takže vynechme Makara, dejme tam Foxe a to si představte. Jo, za mě jeden Fox je asi to čtení hry, ta chytrost na modrý, co on předvání, tak si myslím, že srovnatelná s tím americkým backem, který samozřejmě... Proto i věřím, i takhle důležitý u něj dodat, že on je hrozně malinký, že to je prostě jako ještě menší obránce, než je Hughes, než je Fox. Samozřejmě ty to nemají jednoduchý, ale u něj věřím, že v NHL uspěje. Ještě jsem chtěl komentovat to, jak jsi mluvil o Mičkovi s Tortorellou, ale protože tuším, že tam budeme mít ještě otázku nějak na trenéry, tak se k tomu vrátím jako později. A kdybych na to zapomněl, tak mi to připomeňte. Protože to je docela dobrý. Tak pojď, trenéry. Kdo bude nejlepším trenérem? Tak já teďka nebudu... Já teďka nenapíšu, kdo si myslím, že to vyhraje. Ale napíšu jméno, kdo si myslím, že to měl vyhrát posledních prostě 10 let v lize. A je největší hřích, že to ještě prostě nevyhrál. Ale letos jako má šanci to vyhrát. Pokud ukáže, že na to má. Já začnu. Protože já myslím, že všichni vědí, co řekneš. Jo. Tak. To jméno, co jsi napsal, jsem chtěl taky napsat. Proto jsem to. Protože souhlasím s tebou. Souhlasím s tebou, že má podle mě největší šanci ve své kariéře trenérský a z jednoho důležitého důvodu, až to pak ukážeš. Protože... si myslím, že se od toho týmu letos vůbec nic nečeká a že on svým neskutečným trenérským uměním může ukázat, nebo může ten tým dostat výrazně dál, než jsou ty malé očekávání. Ale co jsem napsal, úplně se stydím, koho jsem napsal, protože je to můj asi nejmíň oblíbený trenér v celý NHL, ale myslím si, že je v situaci, kde taky má velkou šanci vyhrát, a to je Sheldon Keefe, New Jersey Devils. Proč ho říkám? Protože na nový adrese je v týmu, který má mraky talentu a je to trenér, který už ukázal, že v základní části má výsledky. Jo, s Torontem prostě každoročně přes 100 bodů. Myslím, že to dokáže i tady v Devils. Podle mě Devils společně s Rangers jsou největší favoriti ve své divizi. A prostě na dobrý adrese. A je to nový trenér. Když někde začínáte a výrazně pozvednete ten tým, tak jste hned takový ten hot kandidát. A to je možná důvod, proč Cooper vlastně nikdy nevyhrál, protože je dlouho na silný adrese a tak. A teď jsem mi proto, že to se napsal, promiň, to už bylo jasný. Ale za mě, já Sheldona Keefa moc nemám rád, ale nemyslím, že je to špatný trenér, jenom prostě neumí playoff. A nemáš ho rád, protože jakože to trénoval Toronto? Ne, protože si myslím, že to není trenér, s kterým se dá jako uspět. Já, když jsem kolikrát člověk viděl ty jako obrázky z kabiny Toronto a tak, tak za mě to není ten coach, za kterým já bych jako šel. Okay. Jo, kdybych byl hráč, tak mám x... Just have fun there. Just have fun, enjoy it. No, ale já bych prostě, mě by nevyhecoval, no. Já potřebuji asi víc takovýho. Už jsem naznačil, že mám rád třeba Johna Tortorellu, takže asi spíš tohle typu. Ale v Sheldon Keefe si myslím, že mám obrovskou šanci letos. Já jsem tam na toho Coopera, jak si naznačoval. A myslím si, že jako těžký, no. Jako chápu, proč to ještě nevyhrál. Ale zároveň je to obrovský hřích, že to ještě nevyhrál. Protože je to nejdéle sloužící trenér v NHL v tuhletu chvilku, jednoho týmu. A to, co s tím týmem dokázal, je něco neuvěřitelného. Myslím si, že už tam byly v minulosti šance, kdy to měl vyhrát a i proto měl příležitosti, když třeba ve zkrácené sezóně se musel vypořádat s tím, že mu nehrál jeho nejlepší hráč kvůli, ať už to bylo zranění, který ho měl vyřadit na celou sezónu, nebo ne. Každopádně nehrál Kučerov, on se s tím poradil. Omlouvám se. Bylo tam několikanásobný zranění Vasilevského, taky si s tím poradil. Vlastně se vším, co ten tým mohlo zbrzdit, tak si poradil, ale nikdy to nebyl... Byl tam record-breaking sezón, když udělali 62 vítězství vlastně předtím, než vyrovnali Detroit, předtím, než si ten rekord uzmul Boston pro sebe, tak to byla rekordní sezóna, taky mu to nedali.
letos, ty jsi to zmiňoval, odešel kapitán. Od toho týmu se podle mě, nevím, jestli jakoby nic neočekává, ale neočekává se toho moc. To jako s tím souhlasím. Na druhou stranu si myslím, že ty očekávání zase nejsou až tak jako mizivý, aby jemu stačilo dostat se do playoff, aby mu dali jako jenom za to, že postoupí do playoff prostě trofej pro nejlepšího trenéra. Takže si myslím, že by z toho muselo být třeba možná dokonce top 2 místo v atlantické divizi asi. Asi od něj nikdo neočekává, že by musel porazit Floridu, ale pokud by dokázal svůj tým dostat do komfortní situace v rámci toho playoff raceu, protože to se loni nepovedlo, ale oni vlastně bojovali až docela do pozdních chvil v rámci té 82 dlouhé sezóny, 82 zápasů dlouhé sezóny. Takže pokud se mu tohle podaří, tak si myslím, že by tu šanci mít měl. A doufám, že se to stane. Který tým obdrží prezidentovu trofej? A zároveň, který coach bude jako první vyhozený v této sezóně? OK. Tak tady se dostanu k tomu, co jsem chtěl říct předtím. Teďka si vůbec nejsem jistý, jestli jsem to jméno napsal správně. Začnu? No, klidně začni. Tak, nejlepším týmem základní části za mě bude Dallas Stars. Už loni to neměli, měli, nebo byli jedním z velkých adeptů, byli blízko, ale New York Rangers. Tak to řekně za nás za oba. OK, aj. Tohle se nemá stát, ale občas se stane. No, a se může stát. A prvním odvolaným trenérem za mě bude Mike Sullivan. Skvělej trenér, trenér, který když bude odvolaný, tak si myslím, že minimálně 5 týmů o něj bude mít zájem, aby se stali jejich trenérem. Ale už je strašnou dlouhou dobu v Pittsburghu a Pittsburgh, já mu prostě nevěřím. Pro mě to je tým, který je na velkém sestupu, už dlouhodobě. A ani tenhle ten trenérský lišák si myslím, že s tím nedokáže nic už udělat, prostě zastavit ten pád, takže myslím si, že tyhle ty cesty se můžou velmi brzo rozejít. Já si myslím, souhlasím s tím, ještě bych k tomu doplnil, že jak Crosbyho, tak Sullivana v Pittsburghu už několik sezon v řadě zklamává vedení týmu, protože je v podstatě nedokáže dostat do pozice, kde oni by reálně mohli být týmem, o kterým by někdo přemýšlel, jako o týmu, který by skutečně mohl mít ještě nějaký ten last dance svůj, o kterém se snělo jako v Bostonu, OK, ale Pittsburgh, ať už dělá jakýkoliv přestupy před tou sezonou, a to už je obrázek opakující se poslední 3-4 off-season, myslím, že to jako nikdy to není dovedený do takový míry, kdybychom si řekli OK, Pittsburgh is cooking. Jakože no. Prostě to tam není a nebude to tam ani letos a vlastně všechno ostatní už si řekl ty. Ne, Pittsburgh už dovařil dávno. Je to, Crosby sice poslední dvě sezóny s Pittsburghem nebyl v playoff, ale už je strašně dlouho, 7-8 let minimálně, co vyhráli vůbec sérii playoff. Mm-hmm. Oni, i když prostě se do playoff dostali, tak to byl rychlej konec. A ta sestupná tendence tam bude podle mě dál. A je to škoda, já jsem doufal, že uvidíme si někdo zběhl v nějakém drezu v týmu, který je spíš výkonnostně nahoru než dolů. Pojďme dál. A to je ten Tortorella. Na to jsem chtěl říct. No tak pojď. To jsem chtěl říct, že ty jsi říkal k tomu Mečkovovi, vlastně to je něco, co mě napadlo až na základě toho, co jsi říkal ty o tom Mečkovovi, že se bojíš toho, jestli nebude mít Mičkov problém s Tortorellou. Že ho Tortorella bude chtít jako trošku vycvičit, že nemyslím na tribuně a td. A jakože já tomuhle rozumím, chápu to, ale zároveň si myslím, že bude stačit jako hrozně málo, aby Mičkov dal na jeho, hele, jakoby přeháníš a Tortorella, pokud bude Tortorellou, tak poletí. Okamžitě. Protože jako Tortorella pro tu Philadelphia v tuhle tu chvilku je absolutně irrelevantní. Ne. A po následujících 15 let Philadelphia můžou být jako, já bych se vyjádřil správně, pro následujících 15 let Philadelphia je mnohem důležitější Mičkov než Tortorella. To ano. Diametrálně. To ano. A jakože jak, a když už si vezmeš taky toho hráče, který už před svým draftem dal najevo, že může být trošku jakoby vybíravej, problémový, a on si vybral tebe,
tak ty ho nepostavíš do pozice, aby prostě ti za 4 měsíce chtěl říct, hele, víte co, já na to tady kašlu a já udělám všechno pro to, abych šel do jiného týmu. To si prostě v té Philadelphia nemůžou dovolit, protože tam ty fanoušci už tam trpí hrozně dlouho. Ten tým už je v marazmu takovým, že nemůžou si to dovolit. A stejně tak si to nemůže dovolit Tortola. Prostě tady, no, jakoby, tady prostě není, ono není, já vím, že žádný hráč není víc než tým a že máš respektovat prostě hierarchii jako trenér, hráč, ale tady prostě Tortorella bude muset jako být hodnej. Takhle to můžeme si říct v preseason, kdy všechno jako vypadá dobře. Pár proher, pár situací, kdy se Matvej Mičkov nevrátí do obranného pásma a nepomůže svým spoluhráčům. A myslím si, že ho čeká místo na tribuně. A to já neříkám, že ne. Znám Johna Tortorellu, dokázal to i s Vincentem Lecavalierem třeba před lety v Tampě, kdy pár let na to slavili spolu Stanley Cup. To byl jednička draftu, největší jméno té organizace a stejně ho posadil na tribunu. A nesouhlasím s tím, že by Tortorell nebyl podstatný nebo byl irrelevantní pro Philadelphia. On momentálně, než ještě Mičko vyroste jako v tu hvězdu, protože momentálně ještě není, tak on je největší tváří toho klubu. No to je, ale když se ti budou a on s tím týmem dělá výrazně víc, než na ten tým má. Ale loni oni bojovali do posledních týdnů, bojovali o playoff v týmu, který za mě měl na papíře být top 5 pick draftu. S tímhle já souhlasím a jako i souhlasím s tím, že se může stát to, že Mičková posadí, ale říkám, že jakmile se dostane a bude z toho jako nějaký pravidlo. Ne, on to udělá jednou. A bude z toho nějaký pravidlo, tak prostě poletí a nedotrénuje sezónu. Já myslím, že to udělá jednou. Okay. Ale udělá to. A udělá to podle mě brzo. Potom si půjde sednout místo něj. Třeba do 20 zápasů. Do 20 zápasů to udělá. Každý jeden bust pick a jeden sleeper pick. A rychle. Sprint. A jsou to jako týmy nebo hráči? Hráči. Hráči. Tak každý napíšem 2 jména a budeme hádat u toho druhého, kdo je bust a kdo je sleeper. Já mám teda nahoře bust, jo. První mám bust, tak já mám, a teď tě naštu. Bust pick. OK. Steven Stamkos. Fair. Já si myslím, že i když bude dávat goly v přesilovce, i když je to samozřejmě obrovský jméno, tak si myslím, že to očekávání na něj je prostě obrovský a už ten v tom věku, jaký má, že nedokáže úplně jako naplnit, jaký ty očekávání od něj jsou. Jako je to kvalitní hráč, bude posilou, ale myslím si, že to bude tak jako postupem času jenom slabší a slabší. A vlastně pak bude vypadat Tampa docela rozumně na to, jaký krok udělala. A co se týče jakýho sleeperu, tam je těžký jako definovat, jestli úplně mě vybírat z nějakých jako no-name hráčů. Já jsem vybral z hráčů, který si myslím, že mají mnohem víc, než ukázali loni. A dvou týmů, který já jsem loni, před loňskou sezónou typoval, že budou že konečně prorazí do playoff a byli v podstatě pro mě největším zklamáním NHL, a to je Ottawa a Buffalo a za mě dva hráči, Tim Stützle a Dylan Cousins. Dylan Cousins jsme viděli tady v Praze, jak za Kanadu dával jeden gol za druhým a Tim Stützle si myslím, že může být hráč, který může atakovat 100-bodovou sezónu a stát a definitivně se zařadit mezi jako velký hvězdy NHL. OK, fair. A jakože asi, samozřejmě by mě to mrzelo s tím Stamkosem, ale vůbec bych asi nebyl překvapený. I pro něj si myslím, že ten přestup byl docela jako citově náročný, takže pro něj ta adaptace taky nebude úplně jako nejjednodušší. Ještě jedna věc s tím Stamkosem, nemyslím si, že tam má úplně jako elitního centra, ač mám Ryana O'Reillyho hrozně rád, tak myslím si, i když u něj, tak si můžete říkat, že bude hrát na centru, nebude, už je to křídlo. A myslím si, že ta absence prostě hráče jako elitního centra bude taky znát pro něj. A nemá Kučerova samozřejmě, to je tak jako další. Já jsem tam dal vždycky po jednom golmanovi a po jednom hráčovi. A mám tam teda, co se sleeperu týče, tak je tam Samsonov. To už jsem obhajoval v minulém videu. A ne Stuart Skinner, ale Jeff Skinner. Dobrý pick. Takže se vyznamenal.
A v rámci Bastu tak tam mám potenciálně Ulmarka, protože očekávání jsou vysoký, což podle mě je vždycky předpoklad u jako aby byl někdo Bast, tak to znamená, že to musí být, že tam musí být vysoký očekávání. A vysoký očekávání jsou u Ostemkose, který jsem psát prostě nechtěl, nebo jsou u Ulmarka taky. O tom jsme se bavili hodně, takže ty golmany nechám být, to už si pustil v minulém dílu. A Stevenson, tam si myslím, že ty očekávání fanoušků ani nejsou zas tak velký, ale mně se moc nelíbí ta smlouva, kterou se rozhodli ho v Seattlu odměnit. Podepsali ho vlastně ve free agency na 7 let, jakožto 30-letýho centra lomeno křídlo. A dali mu 6,25 milionů dolarů. Pro hráče, který v kariéře nepřesáhnul hranici 65 bodů, nepřesáhnul hranici 21 gólů, není to žádnej hráč, který by dokázal táhnout svoji lineu dopředu. Za mě hodně peněz, dlouhá smlouva pro 30-letýho hráče, proto si myslím, že proto ho jako hodnotím jako potenciální Bast. Každý top 3 týmy následující sezóny. Tak tady oba dva budeme mít Dallas, to je jasný. Nebo není? Potom... Oilers, Dallas, Rangers, The Bills. Tak dala se asi jasný, když jsme řekli, tam, to bychom, proč si dal Keynes, to mě překvapilo teda, protože já nevím. Já jsem dal Keynes, protože vnímám jako ten tým, který je už docela konstantně dobrý, nevěřím, jakože bavím se o tom, o základní části. Já nevěřím ani základní části. No, a v základní části je docela jo, protože zase nevěřím tolik Rangers, jako za mě Rangers jsou trošku overrated, ale... a proto jsem dal teda Canes, protože v atlantický divizi jediný tým, který kvalitu na to má, aby byl takhle konzistentně dobrý, je Florida. Nicméně ta si myslím, že právě už teďka ví, že se rozhoduje jindy a nebudou tak hladoví v té letošní základní části. Takže jediný, kdo tam má ten potenciál za mě, tak je třeba Toronto, že by je mohlo sesadit, ale tomu jako úplně zase věřit nechci. Takže proto dávám Canes, myslím si, že se jim tohle to sejde v té základní části, v playoff bych jim za stolik jako nevěřil. A Oilers si myslím, že to začíná klikat. No. Navíc si myslím, že docela dobře posílili druhou lineu, kterou už jsem tady mluvil právě o Skinnerovi, jako potenciálním sleeperu. Navíc tam tuším s Draisaitlem bude hrát druhou lineu, kromě Skinnera ještě Arvidsson. Myslím si, že Oilers má jednu z nejlepších sestav, se kterou mohli disponovat za dlouhý roky a mohlo by se jim to sejít na tom západě. Rychle, Oilers s tebou souhlasím, mají ale velký problém v obraně, ale myslím si, že ho dokážou během sezóny toho čtvrtého beka přivést, po kterého přišli. Dallas, tam jsme se shodli i u Prison Trophy, jeden z nejsilnějších týmů současný NHL. Já nesouhlasím s Carolinou, kterou loni jsem mi ohromně věřil, ale Carolina je jeden z nejvíc oslabených týmů off-season za mě. Proto dávám Rangers nebo Devils. Myslím, že jsou to dva týmy, které se o tu divizi poperou o vítězství v metropolitní divizi. A zároveň si myslím, že na rozdíl od Kings mají šanci to i daleko dotáhnout v playoff. Jeden z těch dvou týmů. Dejte nám vědět do komentářů, jak to vidíte vy. Top 3 týmy letošní sezóny. Která hvězda bude v průběhu sezóny tradovaná a kolik bodů si připíše Connor Bedard? Je podle mě teďka šokuju svět tím, tou hvězdou. Stamkos do Tampy. Já jsem dal Crosbyho. Crosbyho a Bedard bude mít 85 bodů, 40 plus 45. 85 bodů. OK. A nekoukal jsem. Nakloň to trošku. 85 bodů. A co se týče tradu,
Tak já mám dva. Jeden je velká hvězda. Jo, Mitch Marner. Myslím si, že v Torontu dojde trpělivost, že se bude prodlužovat to jednání o smlouvě a pokud prostě bude mít špatný zápasy a zase mu to začne ten tlak lézt na hlavu, tak si myslím, že dojde k tradu. A nebo Sean Couturier, který jako tam je diskutabilně, jestli se dá říct úplně hvězda, asi bývalá už hvězda po tom, co skoro dva roky nehrál hokej. Ale kapitán? Ale je to kapitán, ale jsou tam neschody právě mezi, nebo loni to nebylo právě dobrý mezi ním a Johnem Tortorellou a myslím si, že je to další jako z takových adeptů. A ještě mi napadlo jméno Broka Bessera, který mám rád, který se hodně často spekuloval o jméně loni měl skvělou sezonu a taky končí mu smlouva. A to vždycky, když ty hráči jsou na konci smlouvy a třeba se jako nedochází, je tam to jednání, tak a nedochází tý ke schodě, tak někdy to může znamenat to. Tak to jsou pro mě jaký tři jako adepti, který ty, ale asi největší styk, jako, aby fakt jako velká hvězda, kdyby se mohl změnit, myslím, že jsem ho taky špatně vyspeloval, to jsem teda, za to se stydím, je Mitch Marner. Nevyspravoval jsem to. Jo, to je rád, no. Mimochodem, Couturier, pokud by byl na trade bloku, na uzávěrce přestupů, a tak si myslím, že by byla jako sakra velká posila pro jakýkoliv tým, který to by ano, se ale s tou smlouvou, kterou on má, tak Filadelfie by... Uslavit tam už je velká retence. No, právě. Já jsem dal Crosbyho, to se asi zaslouží o komentování, protože... a to asi jako není vyloženě úplně moje myšlenka, takže si jako nechci přivlastňovat. Ale slyšel jsem to někde, v nějakém podcastu, myslím, že u Peta Blackburna se o tom bavili, že Crosby, on prodloužil v létě v Pittsburghu smlouvu, dostal zase 8,7 milionů dolarů, což nevím, jestli je jakoby vtípek na jeho dres nebo co, ale je to částka, která ho provází vlastně jako celou kariéru, protože od té doby, co mu skončil nováčkovský kontrakt, tak neměl podepsáno za jakoukoliv jinou roční sumu než 8,7 milionů dolarů. On je ročník 1987. No, tak se to prostě nabízí. Proto to má na drezu. No to jsem pochopil, že to má na drezu, ale jestli to má teda, jakoby, jestli ty peníze jsou, jakože to chce mít kvůli tomu drezu, nebo jestli tak prostě vyšlo v té době tehdy to a teďka vycházelo, už to drží. Tehdy to vycházelo a teď to překvapilo, já jsem čekal, že podepíše na 10 milionů teda. No, jasně, ale to je právě ono, co oni tam měli tady tu zajímavou myšlenku, že tím, že nepodepsal za 10 milionů, tak vlastně si udržel tu tradeovatelnost. Že jako on stejně jako chtěl Stamkos, tak Crosby určitě jakoby by chtěl zůstat tušňákem jako na celý život. Na druhou stranu Crosby je ještě natolik kvalitní hráč, aby už v něm nehořel ten oheň po Stanley Cupu. Takže si myslím, že on tím, že podepsal, dejme tomu, dal tady ten jakoby menší discount svýmu Pittsburghu, tak jim dal šanci postavit pro něj tým, který by ještě mohl mít šanci v playoff. Ale zároveň jim tím říká, hele, jako pokud se to nepodaří a my tady zase budeme jako jedním z týmů, u kterých je jasný, že ten nejenom, že ten Stanley Cup je úplně mimo dosah, ale i to playoff, tak je dost možný, že se budeme prostě před tu závěrkou přestupu bavit o tom, že bych třeba šel někam jinam. Dávám tomu 10%, ale hrozně bych si to přál. Pojďte nám říct, kdo by měl změnit dres, nebo kdo podle vás změní během této sezony dres, jaká hvězda. Vždycky z nějaká najde. Jo? Nikdy velký hvězdy se málo kdy v NHL mění, není to jak NBA, kde nejlepší hráči světa mění každou sezonu adresu. Teď to tak často nebejvá, ale určitě na někoho dojde. Dejte nám vědět, kdo podle vás v této sezóně se bude pakovat. Přesto si Crosbyho v jiném dresu. Kdyby jsi ho viděl. Kdybych si měl představit rozbělovým drezu, tak spekuluje se o Colorado, že? Protože jsou velký kamarádi se Nathanem McKinnonem, nicméně tak nevím, jestli je prostor pod plotovým stropem. Tak to pro takovýhle hráče uděláš. Uděláš, vytvoříš ten prostor. A pravda, no, že bys asi... Hele, tamhle jsou dveře. Nebo se volej do Toronto, jak se to dělá s tím, jak se to Robbie Island? Jo, to by byly ty memečka, že jak prostě ten to z toho wrestlingu, jak ten Vince McMahon naběhne na toho nějakého wrestlera a mlátí, nebo opačně, že tam prostě někoho mlátí v té nemocnici, že no, taky ta memečka byly. Každopádně tyhle ty spekulace necháme na vás. Jak říkal Matěj, dejte nám vědět do komentářů, kdo by mohl změnit dres v letošní sezóně a kdyby ho měnil Crosby, tak v jakém týmu byste si ho dovedli představit. Tohle bylo druhý video letošní sezóny.
A my se vidíme zase příště. Takže dejte nám vědět do komentářů, jak se vám to líbilo. Dejte si odběr, zvoneček. Sledujte nás na Instagramu, protože tam vždycky dáváme oznámení o tom, kdy se chystáme točit nový videa. A do příště si taky do toho videa dostaneme nějaké otázky od vás. A čau.